Tak Machy, jak bys si dneska zhodnotil to za to utkání? Soupeř dal víc gólů než my, proto jsme prohráli. Kde byly příčiny té porážky? Bylo už to v té první třetině, která vám, nebo ten vstup do toho zápasu, který úplně nevyšel podle představ? Ne, tím, že jsme prohráli druhou třetinu, jsme si prohráli zápas. V první třetině jsme dostali jenom jeden gól. Druhá třetina už byla horší, takže tam to rozhodlo. A jak tobě se chytalo? Měl jsi poměrně dost práce dneska? Tak mě se na ty moravské týmy většinou chytá dobře v Třinci, jo, akorát se nám tady dlouhodobě nedaří, takže je to škoda. Mohli jsme na ně vlítnout a strhnout to na svou stranu, nestalo se. A čím si myslíš, že je to ten fakt, že se tady nedaří v Třinci, protože tady poslední výhra je z roku 2011? Kluci to mají v hlavách, oni těžko jako furt se o tom mluví, jak se tady nevyhrává, že to musíme zlomit, místo aby jsme se soustředili na ten zápas a šli do toho. Musíme mít mluvit a víc dělat. No.